pas tout, Sněžko. Na tu na pojď. Byl velký sněh. Sněhuliak malý. Haló, Sněhuliak. Kde je malý Sněhuliak? Si? Haló. Lejka, zima. Lejka, je vonku zima. A velmi. Naozaj? Naozaj? Pojď tu, dej do sněhu. Tak budeš mať zasněžené topánky. Pojď tu. Kde jsme boli teraz, Lejka? Amen jsme boli robiť. V kostolíku? Mamina, Lejka. Zakývajte tatíkovi.